Obrací se na nás desítky, asi si troufnu říct i stovky ředitelů. Nevědí vlastně, kdo přijde, kdy přijde, kolik dětí jim vůbec nastoupí v souvislosti se začleňováním ukrajinských dětí do škol. Druhým tématem ale určitě je i to, kdo bude s dětmi pracovat, kdo je bude učit, zda mohou přijmout asistenty pedagoga, jaké dostanou finanční prostředky, ale také to, co vlastně děti mají učit, podle jakého kurikula je vzdělávat, jak prakticky na výuku českého jazyka ve školách.